Stojíme na vodním díle Štvanice, který zjednodušeně se skládá ze dvou paralelních komor. Jednu vidíte za mnou, druhá na druhé straně. Vedle nich pak je ještě vodácký sportovní kanál. V celkem nedávné době jsme tam zřídili sportovci surfařskou vlnu. Kromě toho tedy součástí tohoto vodního díla uprostřed Prahy je malá vodní elektrárna. Povodně nemám rád, stejně jako ostatní vodohospodáři. Vždycky to představuje riziko a někdy i velký problém, i když právě nedávna povodeň, které jsme byli svědky před 14 dny, povodí Vltavy zvládlo velmi dobře. Teď stojíme na dělící zdi, která právě odděluje po mojí levé ruce ty plavební komory a tu plavbu a po pravé ruce jsou to klapky, kterými se v současné chvíli ovládá průtok na vlnu Štvanice. Do prostoru vodního díla Štvanice nemá veřejnost přístup. My si částečně jsme i kritická infrastruktura a musíme si to naše prostředí hájit. Není to zkrátka veřejný prostranství, takže jsme oplocení, není možné sem vstupovat i z důvodu bezpečnosti. Ty vrata té plavební komory se můžou otevřít a je to nebezpečný pro nepoučenou veřejnost. Tady za mnou to je vodní elektrárna Štvanice, je pro nás velmi významným zdrojem té elektřiny, kterou pak prodáváme. V roce 2017 byla ta elektrárna rekonstruovaná. Ta elektrická energie vyrobená tady v elektrárně Štvanice částečně napájí i provoz toho vodního díla, to znamená plavební komory a i klapky, které se otvírají právě před areálem vlny Štvanice. Do elektrárny Štvanice pouštíme exkurze na vyžádání, chodí tam školní třídy na školní vejlety. Tady u pravého břehu jsou dvě klapky o délce asi 20 metrů a díky těm klapkám my můžeme manipulovat a ovládat právě ten průtok tou pravou částí koryta. Bez těch klapek by se to nedalo regulovat, voda by tam netekla a celý projekt by byl na suchu. Riversurfová vlna funguje vlastně podobně jako jakákoliv normální vodácká šlajsna. Když se tady podíváme na ten profil, tak vlastně vidíme něco podobného, co vypadá jako šlajsna. A ten základní princip je fyzikální a poměrně jednoduchý. To znamená, pustíme vodu po nějaké šikmé ploše, ta dostane rychlost a pak vlastně dojde k nějakému náhlému rozšíření na konci té šlajsny. A vlastně ta voda, jak se zpomaluje, tak co dělá, kompenzuje vlastně to zpomalení nárůstem hloubky a tak vlastně vzniká nějaká stacionární vlna. Samozřejmě pak, když chceme tu vlnu optimalizovat pro river surfing, tak vlastně v tom výstupním profilu máme nějakou vlastně výstupní rampu, která vlastně jenom optimalizuje tu vlnu, co se týče tvaru a výšky té vlny. No a v hantýrce vlastně konstrukcí riversurfových vln ta výstupní rampa se nazývá kicker, to znamená je vlastně jakoby nakopávač, to znamená, to je ta věc, která vlastně nám zvýší tu vlnu a vlastně optimalizuje ten tvar. Já myslím, že složitý to není, že je potřeba vlastně si nastudovat nějakou základní literaturu, co se týká mechaniky vlastně toho jevu rozšíření a vlastně potom vlastně už je to vlastně aplikace na nějakou konkrétní lokalitu a konkrétní profil. My jsme s tím bojovali, nebo já jsem s tím bojoval. Čím to je? Tak vlastně my jsme bojovali s tím, že jsme v tom prvotním návrhu byli moc ambiciózní podle mě a chtěli jsme vytěžit maximální výšku vlny. Jsme měli problémy při té optimalizaci, to znamená, ten prvotní návrh nám úplně nevyšel a ten problém byl v tom, že jsme se zaměřili moc na výšku vlny a ne tolik na výstupní tvar té vlny a šlo k tomu, že ta vlna byla moc strmá, tlak
na těch river surfových prknech byl příliš malý a ty lidi nebyli schopni se na té vlně udržet. Vlastně mi přišlo skvělý zachovat vlastně celý ten projekt Štvanice, který vlastně kdyby nebylo vln Štvanice, tak vlastně zaniknul a vlastně nebylo tady nic a byl konec. Historicky tady vlastně byly navrženy 2 sportovní propusti, tady ta bližší s větším spádem, širší, kratší a vzdálenější. U Karlínského břehu delší a s menším profilem. Historicky se začala využívat, nebo ta sportovní propust se začala využívat na té straně u plavebních komor, což samozřejmě pro to využití, který to mělo dřív, to znamená sportovní centrum Dukly Praha, Dukly Brandýs a ten vrcholový trénink, to zase takový omezení nebylo, ale pakliže chceme, aby to bylo využívané širokou veřejností, aby k vlně byl jako přístup z Karlínského břehu i přístup ze souše, tak tou myšlenkou je přesun toho sportoviště vlastně do té pravé, po proudu pravé propusti. Ten kanál, to Bčko, který se vlastně začalo využívat dřív, to má větší spád, je kratší, je i širší. Takže proto, aby se vůbec dalo uvažovat o nějakém využití, tak ten kanál se zúžil prakticky na polovinu a ten setup vůbec není optimální. A co je důležité, je vlastně to, že ten kanál, to sportoviště není nějakým způsobem přístupný ze břehu. Ten, kdo ho chce využívat, tak se musí jako horko těžko dostávat plaváním ve Vltavě a vlastně poměrně jako náročným, dá se říct, adrenalinovým přístupem. Já si myslím, že ten potenciál je hlavně v tom, že to sportoviště bude přístupný široké veřejnosti, což v minulosti vůbec nebyla pravda. Teď vidíme, že se to začalo využívat prostě v nějakou širší veřejností, ale vlastně ten potenciál prostě je daleko větší, nebo bude daleko větší, když se to prostě přesune na druhou stranu. To sportoviště vlastně bude navázané přímo na tu břehovou zónu a ta břehová zóna vlastně tady v té lokalitě už je tvořená nějakou cyklostezkou, bude se tady rozvíjet vlastně nějaká parková zóna níže po proudu, takže vlastně navázání toho sportoviště tady na tyhle další aktivity je vlastně důležitý a my si myslíme, že to vlastně obrovsky podpoří i rozvoj toho sportoviště. Já bych tady nemluvil o stavbě, protože vlastně tady ta stavba existuje a je to o přesunu toho vystrojení a znovu vybavení dráhy, akorát prostě v jiném profilu. Jako umožní několik věcí. Tou první věcí, kterou si od toho slibujeme, že na tom spádu, který tady je, tak budeme moct vytvořit 2 vlny. Jednu vlnu toho typu, která tam je dneska, a druhou vlnu třeba pro začátečníky nebo i třeba pro body surfing, kdy se to bude moct daleko jednodušeji využívat třeba dětma a lidma se surfingem třeba začínají. A potom je i nějaká změna toho vodního terénu na tom vodáckém kanálu, kde dneska obtížností ten kanál je hodně podobný tratím jako těch vyšších parametrů, jako třeba pražská Troja. A teď je otázka, proč jako v Praze mít vlastně 2 stejně obtížné tratě. Naopak tady vlastně vidíme prostor pro to udělat tady něco lehčího. Opět to využití tou širší veřejností potom je jako daleko vyšší a není to limitované jenom pouze na nějaký experty. Praha má velmi dlouhé nábřeží, má řeku, ale řada míst na té řece není spojená s městem. A ta místa jsou nepřístupná nebo jsou špatně přístupná. V tuhletu chvíli jsme na Štvanici a Štvanice je krásným příkladem, jak lávka může propojit město s řekou, ale pořád jsme v bodě, kdy ta řeka samotná tak dobře přístupná není. A my jsme tady proto, abychom společnými silami zajistili, aby lidi, kteří chtějí si zajezdit na řece na lodi nebo chtějí si surfovat na vlně, tak aby to šlo. Co se týče projektu přesunu kanálu blíž ke břehu, tak Praha 7 ho velmi podporuje, protože umožní zpřístupnění břehu a umožní zpřístupnění řeky další skupině lidí. Myslím si, že teď jsme už tady při podzimu. Řekli bychom, že počasí je poněkud chladnější, ale pořád je to krásné místo,
protože ta řeka nemá jenom sportovní potenciál, ta řeka je prostě nádherná, je součástí města a jakýkoliv projekt, který zpřístupní její břeh, tak má pro to město obrovskou cenu. Tamhle zrovna vidím na druhé straně, že někdo sedí u ohně, to znamená, na Štvanici je možné grilovat, je možné si sem přijít jenom na procházku, je možné si počít surf, můžete si počít loď, takže doufám, že každý si tady najde způsob, jak se s městem a s řekou pobaví. Já mám nejradši obě špičky Štvanice, jak tu, která se dívá na město a na hrad, tak tu tady na druhé straně, která je přírodnější a která se dívá do budoucího Rohanského parku. To je tož geniální, jako ty dva rohy, jo? Jeden, který kouká na ten hrad a druhý, který kouká sem dolů. No právě. Strategie státního podniku Povodí Vltavy je jednoznačně i vodácké a rekreační aktivity podporovat. Myslím si, že se nám to daří v nejrůznějších směrech. Někde nadlepšujeme vodu, někde půjčujeme pozemky, někde si dokonce pouštíme ty sportovce do areálu. No ne, tak to tak je. Tady konkrétně na Štvanici ty sportovce pouštíme přímo do srdce toho areálu a to samozřejmě přináší nějaký provozní neplechy. To vodní dílo Štvanice je dost specifický v tom, že plní nejrůznější funkce. Je tady vodní elektrárna, je tady pevný jez, jsou tady plavební komory a teď nově tady je vlna Štvanice a naší úlohou je všechno tohleto zkombinovat a to nejenom na vodním díle Štvanice, ale všude. Největší výzva při provozu vodního díla Štvanice je to, že je to v centru hlavního města Prahy, takže je na nás tady vidět ze všech stran. Všichni na nás vidí, všechno si můžou vyfotit, natočit, na všechno se můžou zeptat, můžou se mi přijít dokonce do areálu a zároveň to musíme vybalancovat tak, abychom zajistili tu výrobu elektrické energie, která nám samozřejmě produkuje nějaký příjem, zároveň plavba, která je velmi důležitým účelem tohoto vodního díla a teď i ten sportovní účel, který je pro nás poměrně nový, učíme se to, ale tyhle výzvy rozhodně čelíme a myslím si, že dostatečně. Ideální symbioza jak pro spolek Vlny Štvanice, tak pro Povodí Vltavy je vyřešit ten přístup. To si myslím, že je teď v současné době nejpalčivější. Kdyby došlo k přesunu toho areálu víc na pravý břeh, tak, což by odpadl právě náročný přístup tady přes ty plavební komory, částečně přes náš areál, tak by to pomohlo oběma stranám. Na mě tady dýchá ta historie. Vodní dílo bylo vybudované v roce 1914 a to mi přijde skvělý, že i po 110 letech plní pořád svoji funkci a vlastně ty nové výzvy a nové funkce přibývají, takže to mně se líbí. Sport v městském prostředí je hrozně důležitý. Lidi obecně žijou ve městě a je hrozně důležitý ten volný čas trávit nějak aktivně. A ta voda se vysloveně nabízí. V Praze a v Českých Budějovicích, kdekoliv, kde Vltava protýká, je to samozřejmostí. Tam, kde je řeka, tak to ty lidi vždycky potáhne k vodě a budou chtít tu vodu využívat i k rekreaci, i ke sportu. Největší dream, co by se tady dalo udělat, myslím si, je vybudovat slalomový kanál, který by byl u pravého břehu, byly by tím vyřešeny ty přístupy s tribunou a aby voda tekla od rána do večera. Brání tomu nějaké legislativní podmínky, to znamená ten manipulační řád, protože tímhle bychom jednoznačně upřednostnili jenom tu jednu funkci toho vodního díla a to není v našem zájmu. Vody je dost jak kdy a to je právě ta role. My s ní musíme hospodařit, i když je jí málo a i když je jí hodně. Myslím si, že teď se dostáváme do situace, kdy budou hodně velký výkyvy, že vody bude v krátkém okamžiku hodně a pak ji zase v dlouhém období bude hodně málo a bude náročný tohle vybalancovat. Začíná určitě boj o vodu. To je dramatický. To už vystřiháte. Ale já si myslím, že začíná, opravdu, jak to už je jako jí. My jsme spolek vodáků a surfařů Vlny Štvanice, který provozuje ten areál skládající se z vlny a divoké vody. Ten areál navštěvují hlavně surfaři, kteří surfují na vlně, ale taky vodáci, kteří využívají divokou vodu, ať už jde o slalomáře, lidi, kteří jezdí na plasťácích, jezdíme tu na raftech a dá se to splouvat i na pedalboardu. Jak vidíte, jsme spolek dobrovolníků, kterým nechybí entuziasmus. Zrovna teďka opravujeme následky povodní, aby jsme opět mohli začít jezdit. Jsme pracující lid, který ve volném čase tráví
odpoledne tak, že se tady hrabe ve Vltavě. Náš areál se skládá z vlny, do které natéká voda z horní zdrže. Jsou tam hydraulické klapky, kudy nám povodí pouští vodu. Voda stéká po této šikmé ploše, kikrý vzdouvá a tady na tom místě se odehrává celá ta paráda, tady surfujeme. Když se podíváme po proudu dolů, tak tam máme vodácký terén s divokou vodou, který je tvořen překážkami, který můžete vidět, a mezi nimi se klikatí proudy vln Štvanice. To celé do budoucna dávalo smysl, potřebujeme přesunout původní kanál, ve kterém se nacházíme, do vedlejší části, do vedlejší propusti, která přiléhá k Karlínskému břehu. Naším cílem je zpřístupnit sporty na divoké vodě vedle surfingu i slalom, creek, rafting a tak dále co nejširšímu publiku a co nejširšímu množství uživatelů. Přesun ke Karlínskému břehu nám umožní překonfigurovat celý vodní terén, udělat ho bezpečnější, přístupnější a atraktivnější pro širší veřejnost. Na Štvanici mám nejradši esíčko ve středové části, který je úplně perfektní pro slalom, dá se tam jezdit mnoho zajímavých kombinací a ten proud má zajímavou dynamiku a přitom docela velkou rychlost. Povodí Vltavy je pro mě velmi zvláštní organizace, ve které jsou lidi, kteří nám vlastně jsou naklonění, snaží se hledat cestu, ale i navzdory tomu institucionální setrvačnost té organizace vytváří překážky, které společně musíme překračovat. Naštěstí se to daří a ukazuje se, že tam, kde je vůle a pochopení pro smysl a význam toho, co tady děláme, tak tam se cesta najde. Naše organizace iniciovala vznik River Surfing Network, což je organizace, která sdružuje provozovatele vln napříč celým světem, a každoročně pořádáme summit, kde sdílíme zkušenosti s provozem, se stavbou vln a mnoha dalších. A naším letošním tématem pro rok 2024 je téma Waterlords, tedy vztah k tomu, kdo vládne vodou. I proto si tady dneska povídáme s povodím Vltavy. Celý projekt Vlny Štvanice vznikl ze snahy spojit zájmy Ministerstva obrany, pod které spadá Dukla, a povodí Vltavy, které spravuje místní tok, a vytvořit podmínky pro to, aby mohlo pokračovat sportoviště na Štvanici, aby se tu mohla provozovat sporty na divoké vodě. Najít způsob, jak tady fungovat s povodím Vltavy, nebylo úplně lehký, ale díky vstřícnosti vedení jsme našli smluvní podmínky a cestu, jak tady koexistovat a jak zachovat kanál na Štvanici a nechat ho provozovat neziskovou organizaci. Plán přesunu celého kanálu a vlny na Štvanici ke Karlínskému břehu bude mít velký dopad na to, co tady vlastně bude možné. Jednak to samozřejmě otevře úplně nové možnosti pro samotné vodní sporty, ale bude to mít dopad i na širší okolí, protože se nacházíme v centru Prahy. To znamená, bude to ovlivňovat samozřejmě i ty přilehlé břehy a jak Holešovice, tak Karlín. Když až budou archeologové ty vole nacházet takovýhle věci a budu si říkat, ty vole, k čemu to tak mohlo sloužit? Právě teďka dokončujeme opravy po povodních, jsou to naše 3. povodně. Další očekáváme tak do 3 až 4 měsíců podle té dosavadní kadence. Velmi se na ně těšíme.